Takový dým, žádná to. Nic nebude, táhni s tím. Měla bys přestat kouřit, že máš takový ten kuřák. Noci a ráno. No, to je ono. Jdu natáčí, nebo co? Přijďte mi, jo. Papace. Bavíme se. Já se bavím. Volená, nebo co? Mně se strašně líbí, jak já vždycky tu ruku před ksich. Ale víš, já to točím, takže to je úplně... Když jsem dotočila, jsem budím řečku. No. A Kačka celou dobu měla ten chodák, tak dělá takový. A těch 5 minut. Ne, jako klídek, ne? Ano. Ale to točím, ano. Aha, no, prdě, to je takovým tím jako... Taky to nefoť. A když už to kaštaně vypadá hezký. Hej, nespala na tom ta vaše kočka? Když to vypadá tak pomohla. Nejhorší je, že to něco jako... Že si někde schovám svoji kočku mrtvou, nebo tak? Mražáku, protože tam fakt smrdilo v té lední. Jako skřipla kočka. Jo, já jsem prostě viděla... Já jsem prostě čistila tu ledničku a teď jsem tam vytahovala...